Takže všichni, já vás vítám od dnešního dalšího ráno a dneska to bude video, kde moje kamoška hodnotí koně na Sasku. Schválně vám tam dám vždycky k tomu koni moje hodnocení, takže to tam prostě někde uvidíte. A pak její hodnocení. Budeme teda hodnotit od 1 do 10 s tím, že 10 je nejlepší, OK? Okay. Můžeš pozdravit? Ahojte. No, OK, takže pojďme na prvého koníka. A premýšľam, že akého by som ti dala. Ja nepripravila som si dopredu, ale keďže sme takto blízko z tých farm, tak by som ti mohla dať hneď tie nové Connemary, ktoré nám sem v stredu dali. Takže let's go. Jako za mňa je to takých 7 z 10. Akože mám fakt mega pekné tie special movie. No, takže čo hovoríš na tohto koníka? Tak 8 z 10. Hej, akože má to mega dobré tieto. Tam má toto. Takto. A ešte takto robí, akože vykopne. Uh-huh. A tá jaskne vlastne, keď nemusí tak prepadne na krk. Takže akože to sa mi mega páči. Tento koň nový, ten je fajn. OK, takže 8 z 10, hej? Uh-huh. OK, a ako ďalšie tu máme muly. Muly sú teda tuto takto. Vieš, čo je mula? Vôbec. Mula je osel krížený s koňom. Za mňa je to takých 5 z 10. Akože sú pekné, hej, ale je to koňská hra. Hej. Dobre, tak poďme teda ďalej. A ďalšie budú šírečkovia. Alebo nie. Áno, šírečkovia, pardon. Tí sú teda tu. A ja teda mám aj jednoho šírečka. Myslím, že tento to je. Nie, to je ten druhý. Tento. Tohto aj mám. Tak tomuto dávam akože 10 z 10, ten sa mi fakt páči. Fakt? Za mňa to je takých 8. Lebo som že mega cute. Ale ja nemusím moc chladiasko. Mne sa viacej páči taký tí skokový. Ja sa vlastne takto vie sadnúť. Potom sa ešte zdvihne. No, takže koľko? 10 z 10. OK, máme tu prvú 10. Potom tu máme Dartmouth poníkov a to sú teda títo. Hej. To sú tiež celkom akože cute. Za mňa to je takých 7 z 10 asi. Za mňa 9 z 10. Hej, lebo extrémne sú cute. Ináč tento vyzerá. Tento čierny. Nie tento, ale kde je ten? Tento tuším. Áno, tento. Vyzerá ako Lucinka. Hej. Kto by ste nevedeli, tak to je môj kôň. Takže, OK, takže 9 z 10, ja 7 z 10. Dobre. A ako ďalších tu máme teda pasofinkov. A zároveň posledných tuto na sívku. Takže, čo hovoríš na tohto teda konkrétne aj mám. Ten je že extrémne pekný. A ty ja teraz neviem, čím aj toho ďalšieho, to som si to nekupovala. Nie, tohto nemám. No, takže koľko dávaš? Ja takých 9 z 10, lebo sa mi extrémne páčia. Ja 10 z 10. Hej, zase dávaš 10? Akože hej, oni sú extrémne cute. No, takže poďme sa presunúť niekam ďalej. OK, takže sme na staršej ranči. A poďme sa zhodnotiť teda koníka tady. Tady jsou jedny z mojich nejoblíbenějších koníků a jsou to moji asi nějak druhý nebo třetí nejoblíbenější a to jsou teda American Paint Horsey nebo tady APHčka. No, takže co říkáš na tady toho koníka? Tento je pekný. Ja mám aj tohto ináč. Hej. Dá sa povedať, že Tohto mám tiež akože 7 z 10. Za mňa to je 9 z 10 zase, lebo proste pozrite sa na tie kone, oni sú extrémne pekné a zase v nejakých v nejakom bazáre si ich musím kúpiť. Dobre, potom tu máme American Saddlebredy. Toho mám teda jednoho, za mňa je to takých
6 z 10, dobre. Hej, sú akože pekný. Máš čierneho? Nemám takéhoto sivého. Dobre, tak tomuto dávam No koľko? 7 z 10. OK. Sa víc, než som dala ja. Dobre, takže poďme ďalej. A ďalších tu máme Quaterhorsov. Quaterhorsové sú jedni z takých veľmi nostalgických pre komunitu na Star Stable, lebo to boli vlastne, tuším, jedni z prvých, alebo dokonca prvý kone v generácii 3. Takže, čo na nich hovoríš? Ja teda žiadneho nemám, ale je celkom pekný. Tento je pekný. Aj tento. Tak tomu by som dávala... Neviem, že... 7 z 10 napríklad. OK, za mě je takových 5, protože Lucaris třeba tady ta hříva vůbec jako nevlaje a je celý takový ten kuň jako... No a tak jako jsou to starý koně, že jo, takže za mě takových 5, no. OK, pak tady máme teda Apalusky jako poslední na Starshine Ranchi a máme je teda takhle. Za mě 6 z 10, protože mají hezké propracované barvy, ale já opřímně Apalusy moc nemusím, takže když mám jednu takovou tu, co byla na jarním festivalu, nebo myslím, že to byl jarní festival. Ja mám tiež 6 z 10. Nebo letní, nevím. Ale tu, táto nie. OK. Dobrá, tak to by bylo všechno z Starshine Ranche a pojďme se přesunout někam dál. OK, jsme teda na Manoru a pojďme se teda zhodnotit koníky tady, jelikož tady jsou fakt za mě jeden z nejhezčích koníků a to jsou teda moji oblíbení staří andálkové. Takže vlastně pozri se na tohto andálka, hej, toto je ten nový andál a toto je ten starý andál, hej. Takže... Je tam extrémně velká zmena, to Ja akože tam dám naozaj, ale za mě je 10 to... z 10. Podľa mňa. Týmto? Za mě je to takých 9 z 10, lebo nie sú úplne, že top, ale když sa ma na to hodnotenie spýtate predtým, než vyšli títo, tak dám 10 z 10, ale 10 z 10 majú teraz títo, takže asi tak. Takže extrémne nostalgický kôň za mňa, lebo to bol zároveň aj môj prvý kôň, ktorá som si na Star Stable kúpila. Takže aj preto hlavne. A oni tu nemajú tú farbu, ktorú mám. Ja mám teda toho... Ježiš, to je Lusitano. Ja tady mám natáčecí čas. To je Lusitano. Dobré, tak to je Lusitano, omlouvám se. No, dobré. No, takže Lusitano. Tady to je andálek. Hnedka vedle. Jo. Ano, já jsem si říkala, že to není to barva. Já mám tady toho teda. A ještě myslím, tady toho mám. A ještě i tady toho hnědého mám. Jí mám hodně, no. A tady to je ze mě 9 z 10 taky. Protože lusitánce jsou taky mega hezcí, ale jsou hodně podobní, takže... Ja mám 8 z 10. 8, OK. Dobré, tak další tady máme Angličáky. Co teda tady tito? Já mám, myslím, jednoho, nebo nemám Angličáka? Nejsem si teďka absolutně jistá. To já asi nemám žádnýho Angličáka. Já jsem se nakonec v těch slovách nekoupila Algy, takže já žádnýho nemám. Ale za mě je to takových 7 z 10. Podľa mňa je to... No co myslíš? 7 z 10. OK. Oni tam majú takéto, oni sú akože na dostihy urobený, že oni keď bežia, tak tiež majú takto. No, OK, takže to byly Angličáci, pak tady máme Noreky. Norece jsou extrémně hezcí za mě. Já jsem se tady kupovala v minuloroční vánoční nakupovačce tady tohoto. A pozri se na ten special move, hej. Je extrémně pekný.
Mne sa takto akože ukloní. Tak ja dávam 10 z 10, lebo tento je mega pekný. Ja dávam opäť 9. Dobre, takže tu máme noriky. Poďme si na Dutch Warm Blue Tea. A dečíke máme tu, tých mám tiež dobrú zbierku. Ja mám tohto. Tohto mám dokonca tiež. Potom tohto som si nekúpila, ale mám... Čiže tohto nemám. Ja som sa, že tohto mám. OK, takže mám dvoch. Dobre, mám týchto prvých. No, čo na nich hovoríš? Podľa mňa takých 8 z 10. Napríklad. OK. Za mňa je to tak 9,5. Pretože tieto sa mi mega páčia. No, potom ako ďalších a posledných v Manore máme Sel Francesov a Selfieky máme takto. Hej. Týchto mám tiež nejakých. Myslím, že tohto mám. Áno, tohto a tohto. Aj tohto dokonca mám. No. Čo na nich hovoríš? Za mňa to tiež takých 9,5 z 10. Podľa mňa je to 9 z 10. OK, tady som mega hezcí. Dobrá, tak kam dáme tady? Jdeme do Valedale třeba? Můžeme jít do Valedale. Takže vidíme se tam. OK, a jako další tady máme teda koníky ve Valedale. No a jako první se pojďme ohodnotit Ardenky. Za mě Ardence jsou takový 6 z 10, protože se mi mega líbí. Ale jak se říká, tak ty chlaďásky úplně nemusím a mám teda tady toho jednoho. Co na to hovoríš? Dávam, že 10 z 10, lebo tieto sa mi mega páčia. OK. Tak, ďalších máme teda Black Forest Horse. A to ja dám 5 z 10, lebo OK, z mňa sú len pozmenení Ardenkovia, takže asi tak. Tak ja dávam 9 z 10. OK, oni majú nejaký special move? Vlastne to som... Jo, oni majú takové to obejmutí. Jo. Dobrá. No, jako další tady máme teda Magicy a to je teda Phoebe a ten druhý myslím Titan. Já tady nevidím přes natáčecí čas, takže už jsem zapomněla. No, kolik je dáváš tady těm bedvej, jsou to pasofinci. Akorát, že jednorožci. Jednorožec a takový jako bažinový kůň. Tak jednorožec, ale. Oh. No, já dávám takých 7 z 10 obidvom. Ja mám 8 z 10 obidvom. OK. Tak, pojďme na týchto, to jsou ty Irishkovové. Takže za mě nejsou až taky prepracované, takže za mě 5 z 10. No, za mňa asi 7 z 10. OK. A ještě posledných, tu máme Fjordíkov a ty jsou teda takto. A za mě 4 z 10, lebo už jsou to prostě starší koníky, takže... Za mňa prvýkrát 2 z 10. OK. A jsou to už teda jako starší koníky, co je to vidět, že na tom, když je to třetí generace, tak už to prostě to... No dobré, to jsme se teda ohodnotili takhle koníky ve Valedale. A my ještě pojďme někam, protože ještě musím to video natáhnout. OK, jsme teda na Fairku a pojďme se ohodnotit koníky tady. Takže jako první začneme tady těmato Jorvik Mountain Horsama. Ty vyšly někdy v létě, mám pocit. A za mě je to takových 8 z 10. Co to hovoríš? Za mňa 9 z 10, lebo sú pekní. Jo, oni jsou mega hezcí. A mám tady tohoto teda konkrétně. Dobro, tak další tady si dáme Mustangy. A za mě je to zase 9 z 10, protože je mají mega propracovaný. A já mám tady toho šedýho. Pokud ho tam teda najdu. Za mňa je to tiež Tak to mám.
9 z 10. OK. Jako muslingová jsou mega hezcí, to jako se zkusí nechat, protože tam mají propracovaný ty fleky. A jako další tady máme Morgany, za mě 4 z 10, protože Morgani jsou to zase opět starší koníce trošičku, takže jo. Za mňa 3 z 10, lebo mi sa tento napríklad nepáči. Jakože Morgani jako v druhé generaci byly mega hezcí, ale tu třetí generaci se trošičku pokazilo, takže škoda. No a jako další tady máme tenesáčky, tenisíský valkery a mi se taky mega líbí, takže takových 8 plus z 10. Mám tady tohoto. Ja dávam 9,5 z 10. OK. Tak a jako další tady mám feníky a to jsou finský koně a zároveň i posledný v tomto videu. No, čo hovoríš na týchto? Títo sú že mega pekný, akože. Oni sú extrémne cute. Mám, ani neviem už ktorého, ale jednoho z nich mám. Už som aj zabudla. Možno tohto čierneho, tohto čierneho. Oni boli v akcii nejakej. Mám takýto special move, nebo special trick, že si láhnu. Takže za mňa koľko by som dala? 7 za ten special trick, lebo majú to mega hezké. Za mňa 10 z 10, lebo ten trik je super, za to dávam 5 a 5 dávam za to, že sú fakt pekný. OK, no a to by bylo úplně všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám toto video líbilo, můžete zanechat like, odběr, jo. Budeme mít za chvilku 400, nebo v době tohoto videa ještě nemám 400, možná až to vyjde, tak už budu mít, takže tak. Takže určitě to dejte, no můžete napsat nějaký hezký koment, a jaký koníky bychom třeba měli hodnotit příště, no a já se nás budu těšit někdy zase příště. Takže zatím, bye. Čus!